get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktulky, ale nejdřív si koupíme novýho koně. Byla jsem na účtě Ráchel a líbil se mi tady ten Sport Freeze, takže proto jsem si vybrala, že si koupím jinýho koně. Jinak čus! Čus. Takhle, fajn, takže budeme si kupovat koně a určitě vás překvapím. A v klidu lidi, prosím vás, já vám to vysvětlím, o co jde, co se stalo. Jo? Asi lidi už chápou, proč jdeme tímhle směrem. Teď vás opravdu netrolím, já si jdu koupit čira. Prosím, stop, stop, přestaňte psát ty hejty. Ty jsi říkala, že jsou hnusný, že se ti nelíbí. Stop, prosím, lidi, já vám to vysvětlím, jo? Jde o to, že já jsem si sedla na ty širy a mě vadilo, že mají hrozně velký zadek. Já jsem si nemohla pomoct a oni si na to lidi hodně stěžovali, takže jim to zmenšili. A potom jsem byla na určitě Ráchel ještě a Anne si vzala svýho šira a my jsme jeli do Čarlaheimu. A mně se strašně líbilo, jak ty obří koně prostě běžejí spolu, bylo to strašně roztomilý. A já jsem nikdy neřekla, že jsou prostě, že jsou hnusný, odporný, já jsem řekla, že se mi nelíbějí. Protože prostě, vemte si to tak, že ze všech stran ty šíry vidíte, nejdřív se vám nelíbí. Takhle, já vám dám příklad, jo. Já jsem řekla, že v životě nebudu chtít ponyho, v životě. A co mám? Mám poníka. Taky jsem říkala, to nevím, jestli N víš, ale ty, co mě sledujou díl, tak víte, že v jednom videu jsem říkala, že Švéda ani Tinkera nebudu chtít, protože se mi nelíbí ty chlupatý kopita, že jsou odporní. A co? Mám Švéda. Takže berte to takhle lidi, že prostě názory se měnějí a mně se fakt vždycky, nebo ne vždycky, ale tenhle ten se mi líbil nejvíc a N si ho koupí taky teda. Jo, ale zase, abyste neříkali, ježišmarie, vy si koupíte ze stejný koně, tak já se ho kupuju, protože já jsem na něj měla záluzku předtím, ale nějak jsem se rozhodla pro lizovýho. A hlavně, kdo sleduje My Little Pony a novou sérii, tak jistě ví, že tam je kůň jménem Treble Shoes, který vypadá úplně stejně jako tenhle šír. No, takže já už jsem si vybrala jméno. Takhle, já vám řekla takovou storku, jo? Storku. Stormrunner se bude jmenovat. Já jsem si chtěla koupit Morgana, ten, kdo sleduje náš Facebook, tak asi ví, že jsem si vybírala, ten nebude, takže v klidu lidi, žádný nebude. Takže to fakt jsem se nezbláznila. Já jsem si sedla, totiž mě se líbí jako sledově, ale pak jsem si na něj sedla a ty chody jsou strašný, já si nemůžu pomoct. No, takže jsem chtěla buď toho Morgana, nebo dalšího Švéďáka, anebo tady z tohohle Sport Pinty, ale chtěla jsem docela toho šira, takže prosím, neodsuzujte mě za to, že jsem říkala, že se tamhle to a tamhle to. Určitě se vám taky nelíbil nějaký kůň nebo tvar a potom jste změnili názor, nebo aspoň já už jsem to takhle měla. A no, ty to máš pořád, no. Už jede. Jo, mě už taky, jo. Kámo, já nemůžu uvěřit, že já si kupuju šira. Fotku, tak počkej. Kámo, já si kupuju šira. Jo, no, tak ty, taky tomu nějak nevěřím, tak se mi to nezdá. Ty vole, já si kupuju šira, lidi. Oh my god, pardon lidi, teď nemůžem. Já potřebuji vidět toho koně. Na aktulky se vrhneme hned, ale jelikož prostě, proto jsem i potišejc, protože vedle spí někdo, jedna osoba. Potišejc. Potišejc. Ty dobrá Čecha, I know. Vládko. Jo, ty divný zvuky, to jsem neslintala, já totiž mám obídeček, víte, a ona přišla a musíme to rychle natočit, oni jsou na nákupu, no, tak natáčíme. Jo, koupila jsem si sir a nějaký srdce, proto jsem měla tolik, to. Oh my god, ne, mě to přerovnalo stáje, opět, oh my god. A jo. Oh my god. Kde je? Pane bože, já mám šira. Já nemůžu uvěřit, že já mám šira. Já mám šira. Ale já jsem tomu taky nemohla uvěřit, když jsi řekla, že si ho chceš koupit. Pane bože, ten je mohutnej. Hej, on mi docela sluší. Pane bože. Pane bože. Kouchej táhnout ven, na to chci vidět. Hrabej! Počkej, já nevím, jaký set si na něj mám vzít. Jedno, to buď bez něj. Bez setu, jo. S prvním levelem. Počkej, ty chceš točit aktulky na širech? No. Děláš, tak když jsme si je už koupili, kdo má černou ústu? Kdo má černou ústu? Vyklopte to hned. Kdo má černou ústu? K-
kdo ji má? Počkej, pane bože, kdo? Jo, aha, danger. Dáš for a please? Já se omlouvám lidi, ale od té doby, co se znám s Natkou, tak mi furt někdo posílá friendy, takže má opět zase plný i já. Takže se vám velice omlouvám, ale friendy už mi nemůžete ani poslat. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Pane bože! Ježíš, ten je tak strašně mohutnej. Hrabej! Kde seš? Jo, ty už jsi tady! Čau. Čekej. Teďka všichni, co jsou tady kolem, vidí, že Big Hoof jsi se dala teda, jo? No, Big Hoof, mně se to líbí. Já mám Stormrunner a budu mu říkat Storme. Wow. Já jsem nečekala, že se mi takhle bude líbit až. Oni mu úplně krásně upravili ten zadek, já si nemůžu pomoct, jestli to upřímně nelíbilo, fakt. A teď to vypadá strašně dobře. Mně se líbí ten klus na nich strašně. Je mají takový roštomilý. Takže my se vrhneme na aktulky a zatím... Zatím cus! Takže vítejte zpět po reklamní přestávce. Ano, viděli jste Daisy, jak posílám na ostrov. Nevytrénovala jsem ji, upřímně mi to nějak netrápí. Jistě víte, jaký vztah měla k Hrabovi? Ježiš, já nemůžu na ní nakliknout, dobrý. Hledání ne. My jsme mysleli, že bude nová oblast a úplně jsme se strašně těšili domů, ne? A ono nebylo nic, tak jsme si řekli, že si to vynahradíme širama. Jestli příště nebude. Víte, já jsem myslela, že bude oblast, protože minulý rok bylo tohle ten datum, přesně tenhle den, byla se otevíralo Dino. Tak jsem myslela, že otevřou dneska i další oblast. Co tady vlastně máš dělat? Sbírat kocky. Ježiš, já jedu někomu úplně mimo, já jsem takový kustrový. Tady nejde asi v okočku, já mám takový pocit, že jdeme něco stavět. No, ona mi poslala, Verča mi totiž psala, že se to týká nějaký kočky. Tak já jsem se docela naštvala, že zase bylo nějaký hledání mazlíčka, což mi nejde. Jo, očividně to nějaký hledání mazlíčka operení. Jsem hodně ráda, že jsem si radši koupila toho šira, než... Morgani jsou sice roztomilí, ale jako mohutný koně jsou za mě teda lepší, jo. Jo, a já jsem jako mohutný koně... Takhle, já jsem koukala na nějaký a chtěla jsem zase nějakou změnu, překvapím vás lidi, ale mě docela už tve, nebo takhle, že já mám plnou stáj prostě andalů a... Neštve, prostě jich tam máš už hodně, nechceš další. Neštve, no prostě už jich tam mám hodně a vím to si, že jezdíte furt každý den na tom jednom a tom stejným koni, ne jako, jako kdybych jezdila třeba na Volkrovi nebo na Butince, jde o to, že to má stejný tvar. A furt to vidíte do kolečka, tak já už jsem právě chtěla nějakou změnu a proto jsem si koupila toho šira. Upřímně, bojím se číst komentáře. Bojím se je přečíst. No, prosím, buďte hodný, nebuďte na ní ošklivý, ona za to nemůže. Prosím. Ona má určitě po krámech. Ne, ani trošičku. Hej, ale ty jsi žádný, za to nejsou žádný expy! Já už jsem level 18 a ty questy nejsou vůbec už teďko nějaký pořádný. Jo, nějaká holka mi psala, že tě nějaká holka předběhla s tím, že má to. Já vím, já ji dokonce znám. Znám jednu holku, můj vzor v editování. A má ke level 18. Brr. Co to se vlastně stavíme? Já jsem to nečetla. Já nevím, já jsem to odklikala všechno. Jo, aha, tady jsou taky barvičky. Ježišmarja, nešlapejte potom! Moje barvičky! Nebo takhle. Já to napráskám, protože už jsem docela dost nasraná. Nebudu říkat jméno té holky. Řeknu vám, že to byla jenom nějaká Nikola. Mi psala do mailu, že mám koupit její kamarádce sr, že má narozeniny. A... Ježiš, to si pamatuju! A psala mi, že to přece není moc, jenom na pár měsíců, když je to v pohodě, to máš určitě peněz dost. Řeknu vám to takhle, já pomalu nemám peníze ani na svůj účet. Možná to tak vypadá, ale já bydlím ve 2+1 a máma nás živí sama. Všechno, co si kupuju, je z mých peněz, který už mi trošku docházejí, protože začínají být Vánoce.
Takže, prosím vás, už mi nepište, jestli vám něco koupím, nějaký to, když už, tak bude jenom nějaká soutěž. Ale takhle, že mi napíše, že kámoška má to, narozeniny, tak to je jako... Ona si staví draka v zimě? K čemu jí to je? Na co podzim se pouští drak, ty tep. Co mám dělat? Já co mám dělat? Co? Mm-hmm. Aha, já jsem jí toho draka měla prostě dát. Nebydlo. Já to posadu. Dobře, tak znovu. Děláme jí draka. Je. Jo, lidičky, psali jste si, i mě jste psali, na Facebook. Někdo prostě zjistil, že jaký Facebook mám, což není asi úplně těžký. No, u mě taky, upřímně, ty inteligentnější lidi asi vědí, jak vypadám, protože si mě našli, chytře. Takže, pardon, po reklamní přestávce, ale Anne řekla něco, co neměla. A ty kaloty jsou naprosto špatný, takže je vyhazuju. Počkej, kam mám jít? Koni, překážíš mi! Počkej, jo, tohle je můj koník. Kámo, kde je nejbližší obchod? Jo, týká se to. Tady psali jste se mě, ptali jste se Natky a zkoušeli, jak jsem vám už říkala, že jsme zkoušeli live stream a nevyšlo to. Tak, překvapíme vás, že za speciál 2000 odběratelů bude live stream. Tak úplně snažte. Jsem to chtěla říkat v tomhle tom videu. Ty jsi řekla, že to chceš říct, tak jsem. Já říkala. Jsem řekla, že to necháme na příště. Tak to střihni. To už je jedno. No, N nám pomůže, protože můj počítač prostě neunese streamování, takže to bude streamovat z počítače jeho přítelem, takže uvidíte bohužel N, ale bude to stream. Nebojte, určitě bude další speciál za 2000 odběratelů, to nebude jediný ten stream. Takže tak. Prostě si začněte dělat účty na Twitchi, no, abyste tam mohli komentovat. Nebo to budeme streamovat na YouTubeku. A to je taky možnost, ale to věc mi přijde jako lepší, no. Ale to zase neutáhnou všechny počítače, takže spíš YouTube, no. Tak já nevím, co dál. To je asi všechno, co? Mhm, takže to byl takový náš ukecaný díl, že? Lidi, prosím vás, buďte hodný v těch komentářích, já se toho strašně bojím, kdybyste slyšeli, jak jsem si povídala s Anne, že chci toho Shirea, ale nechci kvůli prostě komentářům. No, upřímně, já jsem i, řeknu vám to takhle, že jsem chtěla udělat, že se mi to jako donutila k tomu, protože se bojí. Ona se prostě bojí, že na ní budete hnusný, tak prosím, nebuďte tak zlý, názor si napište klidně, ale nebuďte hnusný. Můžete to říct upřímně, ale žádný sprostý vulgarizmy a takovýhle. To bych si nechala pro někoho, koho znáte blíž než Natku, tak chápete. Ne? Tak prosím, takže my už to ukončíme tady. A doufám, že se vám video líbilo. Co je? Říkám, že kvákáme úplně strašně dneska. Takže my to tady s vámi už ukončíme a zatím čus. Čus.